Dobrý den, já se jmenuji Vojtěch Hibler, jsem z ateliéru Archport, který máme společně s Davidem Dvořákem. A já bych vám chtěl představit náš starší projekt rodinného domečku, který se jmenuje V náletu. Proč právě V náletu? Funguje to nějak? Nálet není žádná obec ani město, je to v podstatě nálet Bříz, který se nachází na pozemku v Křenicích. A sice z toho náletu nám tam dneska moc nezbylo, ale svůj název si ten dům ponechal. Nicméně ten nálet Bříz nám víceméně diktoval to, jakým způsobem umístíme dům na tom samotném pozemku, protože ačkoliv je docela trend, často jsou tendence umisťovat dům někam ke kraji a spíš otevírat jednolitou zahradu k domu. My jsme naopak chtěli, aby ten dům byl umístěný tak, aby ta zahrada naopak obklopovala samotný domek a vytvářela různé atmosféry, oslunění, zastínění, což si myslím, že se docela povedlo. A tady vidíte takový jako fragment toho náletu, který si majitelé domu už taky osidlují, tím si nějakým způsobem zvětšují obytnou plochu, jak zahrady, tak i domu. A tady vidíte dům, jak vypadá ze vstupu. Určitě si všímáte toho, jak dům mění barvu podle toho, z jaké strany na něj svítí sluníčko. K tomu si ale ještě něco řekneme. A tady vidíme dům částečně začleněn do náletu. Jak si všímáte, tak se jedná o hodně pragmatický dům. Tady byl kladený velký důraz na to, aby ten dům byl levný, ale zároveň měl v sobě určitou dávku velkorysosti. A každý si určitě říká, že když je takhle malý dům, který má v podstatě 6 na 12,5 metru, bude nacpaný dispozicí dveřma, příčkama, záchodama, ale toho jsme se chtěli naopak maximálně vyvarovat. Takže jsme udělali to, že jsme ten dům rozdělili na takové jako dvě půlky, kde jedna část je zahuštěná vstupem, šatnama, ložnicí, záchodem a naopak ta druhá půlka by měla být otevřená a maximálně uvolněná. Jak nám to nefunguje? Jo, což je vidět tady vlastně potom i v druhém patře, kdy nám pokračuje společný obytný prostor a dále už pak pokračuje jenom ložnice s takovou jako společnou koupelnou. Což potom v praxi vypadá tak, že vlezete do malinkýho domu a před váma se otevře jeden velký otevřený prostor s průhledem do zahrady. A tady vidíte tu jedinou chodbu v celém domě, která má asi 2 metry čtvereční, jinak veškeré plochy jsou částečně průchozí a snaha je, aby každý ten centimetr čtvereční byl v tom domě zužitkován. No a potom z toho velkého prostoru, když se potom člověk přesouvá nahoru na takovou jako malou galerii, kde mají majitelé pracovnu, tak se nám naskytne takovýhle průhled a na tomhle z tom obrázku je dobře vidět, jakým způsobem je koncipován interiér. My nepoužíváme tady žádný drahý nábytek, žádný drahý materiály. Ten interiér je tvořený kompozicí prostorovou stavebních prvků, světlem, konstrukčních prvků a to je to, co dělá ten interiér tím domem. Tady tohle je ještě takový jako další malý důkaz o té velkorysosti, o které jsem mluvil, a to je právě ta otevřená koupelna do ložnice. Je to hodně intimní prostor. Ten dům vlastně byl původně pro 2 lidi, dneska už teda 3, ale ten třetí naštěstí bude mít svůj vlastní pokojíček dole. No a teďka zpátky k té ekonomii, protože na začátku, když jsme dům skicovali, tak samozřejmě velká řeč byla o tom, jak ten dům má být velký, aby jsme se vešli do nějakého rozpočtu. A protože to je vlastně jeden z dalších důvodů, proč je ten dům tak pragmatický. Je to takzvaný salámový dům, to znamená, že ten dům může být 12 metrů dlouhý, ale může být klidně i 300 metrů dlouhý. A my jsme v tomhle případě zkoumali, kolik stojí vlastně tady jedno kolečko toho salámu. A podle toho jsme si určovali, jak vlastně velký ten dům může být, konkrétně v tomhle případě tady ten obývák. Tady na tom obrázku, tady ten asi nejlíp popisuje, jak ten dům je konstrukčně tvořen, že v podstatě postaven z toho samého, co máme tady, ze štejko. A
Co je ještě důležitá věc, tak celý ten dům je samozřejmě koncipovaný tak, aby nedocházelo k žádným průřezům nebo prořezům deskových materiálů. Takže celý dům je v rastru 625 mm. Tomu jsme přizpůsobovali samozřejmě i otvory do zdí. Takže jsou to násobky 625, 1250, 2,5 metru a tak dále. S projektem jsme si hodně hráli, ačkoliv je to malinký, jednoduchý domeček, tak samozřejmě se v něm objevuje spoustu detailů, který je konkrétně u dřevostavby potřeba velice důsledně řešit. No a tohle je takový malý experiment, který jsme na domě udělali, protože, jak už jsem říkal, na dům nebylo moc peněz a dřevěná fasáda samozřejmě něco stojí, tak dodavatel stavby přišel s tím, že by bylo dobrý zkusit na fasádu dát nehoblovaný, nesušený modřínový dřevo a s tím, že jako sám to bral jako experiment, schválně, co to udělá třeba za 5 let. K tomu my jsme ještě chtěli, aby nebylo dvojitý laťování pro tu dřevěnou fasádu, ale jenom jedno laťování, proto je vlastně koncipovaný jako diagonální, což pak v praxi se ukázalo jako skvělý nápad, protože nerezový vruty po čase, co to dřevo stárlo, tak z toho krásně vylezlo a dávají tomu docela příjemnou strukturu. A tady samozřejmě vidíte, co to dřevo udělalo po 6 letech. To znamená, že samozřejmě se schlo, zčernalo, zde vidíme mezery, ale je to něco, co jsme očekávali, takže výsledek experimentu je uspokojící, bych řekl. No a tohle je něco, co je pro mě nebo pro nás strašně důležitý a asi by měl být pro každého architekta důležitý, to je tady ten úsměv na tváři spokojených majitelů. Tady ještě 2, dneska už 3. Tatínek tady tohohle z toho majitele vždycky říká, hle, ty se to na nás učíš, protože to bylo vlastně v období, kdy jsme dům kreslili, tak jsme byli ještě na škole. A proto jsem těm lidem strašně vděčný, že nám dali tu možnost. A pravdou je to, že se učíme furt, co děláme tuhle tu naší práci. Děkuju. Tak já moc děkuju Vojtěchu Hiblerovi a z Archportu, že nám představil rodinný dům Náledu. Poprosím, aby ještě neutíkal. Určitě budou nějaké dotazy. Já se možná rovnou zeptám, jestli vlastně dneska ta dvojice nelituje trošku, jak si ten dům navrhla, že přece jenom ten otevřený prostor je docela výzva, si myslím, pro rodinu a pro dítě. Je to tak, ale tím, že to je malý dům, tak si myslím, že v každém domě by měl být opravdu jeden prostor, kde se člověk může pořádně protáhnout a pro to dítě nevidím tady důvod, proč by mělo být nějakým způsobem o něco ochuzováno. Jsou tam 2 ložnice a pokud vím, tak oni z více než jedním dítě tam nepočítali. Pravda je, že když jsme se bavili o tom, co se stane, když se rozrostou, tak už jsme vymýšleli další nějaký kontejnery, které tomu přistavíme, ale asi to zatím takhle nevypadá. Moc děkuju.